Vážené dámy a pánové, s demokracií je to někdy jako s instantním kafe. Vypadá to jako kafe, voní to jako kafe, někomu to chutná jako kafe, ale v žádném případě to kafe není. Demokracie je křehká věc a já nechci využívat půdu Evropského parlamentu k vyřizování politických účtů. Když přišli nacisti do České republiky, tehdejšího Československa, tak moje rodina byla první na řadě. Když přišli komunisti k moci v tehdejším Československu, tak moje rodina byla první na řadě. Každý ten extrém zleva nebo zprava přináší jednu věc a tu mají společného. Žádná lež jim není svatá. My nechceme, aby tady vládli extremisti. My nechceme vracet Evropu zpátky do kolejí, které už tady prostě měly skončit. My nechceme nikoho, kdo bude ostrakizovat druhého pro jeho názor. My chceme pluralitu, ale není možný akceptovat, když někdo přichází s extrémními názory a snaží se tyto extrémní názory, které jsou postavené na lži, veřejně prezentovat. Myslím si, že i demokracie má své hranice, a o těch se dneska bavme. Děkuji.